Dobré odpoledne, nebo možná už dobrý podvečer, soudružky a soudruzi, vážení přátelé. Já jsem, musím nejdřív vyznat, samozřejmě jsem rád jezdit, i když po loňské zkušenosti jsem přece jenom trochu váhal, protože v minulý rok, když jsem na tomto shromáždění byl, sice byl v jiném sále, ale tady v Ostravě, tak jsem dostal zprávu, že žena, která byla v Bruselu, že si ji přitížil, dostala žlučníkový záchvat, pak jsem měl přes noc do Bruselu, málem jsem usnul, skončilo to její operaci, ale dopadla dobře naštěstí, tak jenom si říkám, co mě čeká letos, jo, ale nicméně samozřejmě všechno dobře dopadlo. A já podle tradice, tak jak to probíhává, já bych si dovolil říct přece jenom několik obecnějších slov, oni budou korespondovat stejně s těmi otázkami, aby to bylo také trochu jako skládání účtu za práci v Evropském parlamentu. Protože jsem, musím opakovaně říct, i díky vám a podpoře jiných lidí z spojených, bych řekl, s komunistickou stranou a jejími voliči, takže jsem dostal důvěru a měl jsem šanci pracovat. Samozřejmě mohl bych mluvit o několika oblastech, ale teď v poslední době se mi to dobře říká, protože ve čtvrtek, v pátek proběhla v Praze velká konference, nebo chcete-li kongres ke Galileovi a jeho aplikacím. Byla hojná účast a v rámci této konference byla podepsána hostitelská smlouva, takže agentura pro řízení projektu Galileo je definitivně v Praze. Podle této smlouvy fungovat té Praze by měla začít zhruba od léta, jak prohlásil její ředitel Karl Osdes Dorines, také v té Praze. Já jsem samozřejmě nesmírně rád, protože si myslím, že to je dobře, že je dobře, že projekt Galileo pokračuje a že tu agenturu jsme získali do Čech. Je to červená nit mého působení v parlamentu a jsem samozřejmě, kdo by se divil, a díky tedy vaší důvěře a to, že jste mě zvolili, jsem mohl, jako bych řekl, pokračovat ve své životní kariéře a zkuste si to představit, já o tom budu mluvit neustále a mluvím a budu mluvit od kluka fandícího kosmonautice, přestože jsem se dostal do vesmíru, to byla úplně jiná práce, mám šanci na sklonku aktivního života se věnovat i problematice vesmírné politiky Evropské unie a tedy i tomu projektu Galileo. Nebudu vám o tom říkat všechny ty aspekty, jak co probíhalo, skutečně to tvořilo náplň mojí a mých spolupracovníků, jaksi podstatnou část té pracovní náplně za ty poslední roky. V otázkách se objevuje často, proč Galileo a vedle GPS a jak to tedy vlastně je. Představte si to tak, že projekt Galileo je první projekt v historii lidí družicové navigace, nebo chcete-li satelitní navigace, to je určování přesného místa polohy vaší na Zemi s pomocí tedy satelitní technologie. Je to poprvé systém takzvané garantované civilní služby. Čili nikoli úplně přesně jenom civilní systém a GPS vojenský, ale garantované civilní služby. Já hned řeknu, proč to takto říkám. Zkuste si představit vedle sebe dvě stavby, které mají přibližně stejnou výšku a stejný rozměr, mají přízemí, první patro, druhé, kolik chcete. Já dobře znám to Galileo relativně, takže přízemí a nad ním čtyři patra. To přízemí je veřejně přístupné pro každého, který přijde z ulice, a to je ten dostupný signál, který dává GPS jako vojenská k civilnímu použití. Většina lidí to přijímá přes ty navigace, co má v autě, nebo v mobilním telefonu, nebo prostě jako turisti. To dává i to Galileo. Tady není žádný podstatný rozdíl. Rozdíl nastává až v těch dalších úrovních, kde jsou samozřejmě teď bez toho, aniž bych přesně specifikoval, v kterém patře, je to jenom příměr. A do toho prvního, druhého, třetího a zejména vyššího patra, kde jsou obranné účely a samozřejmě speciální použití, se nemůže dostat každý a dostává se tam jenom ten, kdo prostě na základě certifikace a samozřejmě projevení zájmu a také vyhovění určitým bezpečnostním aspektům se tam dostává. Kdežto v tom americkém systému tyto úrovně jsou taky, ale nikdo jiný než americká armáda nebo spojenci podle jejich samozřejmě
bych řekl, klíče, se k té informaci nedostanou. Co to znamená v důsledku pro jaksi používání na zemi? Přestože létají letadla podle GPSky, tak není zavedena jako certifikovaný bezpečnostní systém. Zkráceně řečeno, stane se něco a pilot řekne, já jsem letěl přeci podle GPS, nemá právo letět, protože to není certifikovaný systém. Galileo takový systém bude. Samozřejmě na Galileo navazuje celá řada podsystémů, EGNOSTEC, zpřesňování této navigace po zemi, to bych zabíkal do velkých detailů. Jednu unikátní věc Galileo má už dneska, je součástí tohoto systému, jsou zatím nejpřesnější hodiny, které kdy jaksi člověk nebo lidstvo nebo prostě lidský mozek stvořili. Proto se také asi Galileo jmenuje ten systém, já říkám, nevím to přesně, protože Galileo se věnoval velmi intenzivně ve své době také časomíře, to znamená, jak tedy ten čas vypočítávat, měřit a samozřejmě dostat se k co nejpřesnějšímu času. A tyto hodiny slouží, už obíhají asi 2 roky na jedné z těch prvních 2, řekněme, ověřovacích družic a slouží k velmi precizní synchronizaci signálu, to znamená také k zvyšování bezpečnosti a hodnověrnosti těch signálů toho Galilea. Čili řekněme, že z tohoto titulu je to systém jednoznačně dobrý. Nebudu vám samozřejmě skrývat, že principiálně by stačil jeden takovýto systém na celou planetu a bylo by jedno, jestli se jmenuje prostě GPS nebo Galileo. Bohužel samozřejmě svět není vůbec jednoduchý, to, že by byl spravedlivý a bezkonfliktní, to samozřejmě víme taky dobře a v jistém slova smyslu je to záležitost, že to samozřejmě ta Evropa docílila, že to postavila, i když si to Spojené státy původně vůbec nepřáli, dokonce byli kategoricky nebo intenzivně proti, přesto se to prosadilo a samozřejmě, jak bych řekl, protivníky má i dnes ten systém i bohužel musím říct, jakoby na té americké straně, ale samozřejmě dnes velmi intenzivně spolupracují, protože mají samozřejmě zájem na tom, aby ten systém fungoval dobře. Pro normální běžný uživatele bude v budoucnu, až bude, řekněme, v plném provozu ten systém Galileo, tak bude pro ty lidi, kteří většinově užívají to přízemí z těchto systémů, tak bude jedno, oni nebudou ani vědět, nebo nebudou se zabývat otázkou, který ty družice ten systém přijímá, podle kterých určuje tu polohu, bude to naprosto kompatibilní. Dneska by to asi teď ještě nebylo kompatibilní, všechna ta zařízení určitě ne, hlavně ta starší, to určitě není kompatibilní, ale prostě pracuje se na tom, aby to bylo. Co se týče peněz, to je taky v těch otázkách. Zaváděcí fáze plus minus se hovoří o částce 3,5 miliardy euro. Když si to vynásobíte, tak já teď nechci zabíhat do úplných detailů, tak je to cca 90 miliard korun českých bez nároku na detaily. Já to říkám schválně, protože to je zároveň suma, o které tady hovořil Vojta přede mnou, kterou věnujeme jako český stát zpátky církvím, především katolické církvi. Česká republika by si mohla dovolit postavit a uvést do provozu systém Galileo 3x jenom ze svých prostředků, pokud by s nimi, jako bych řekl, nehospodařila tak, jak hospodaří. A samozřejmě já si osobně myslím, že by to byla lepší investice do nebes, než to, kam jsme to prostě, kam to směřujeme nyní. Takže to je pro představu. Samozřejmě, že lidi, když se u toho zastaví, řeknou, je to 3,5 miliardy, samozřejmě řádově více, to znamená víc než řádově, odebíráme v současné době, nebo máme šanci odebírat, abych byl přesnější, ale neodebíráme od Evropské unie v rámci, jak bych řekl, fondů a podpory a tak dále, kterou ta Evropská unie je schopna nám ještě dávat, to znamená, my nejsme čistí vypláci, je to tak, že nejsme ještě. Takže to je prostě samozřejmě z hlediska těch velkých objemů peněz, kterých se pracuje i prostě ta Evropská unie, tak to zase tak velký peníze nejsou. A tím stojí to za to kvůli tomu udělat, protože je to na technologické špičce, dává to velkou šanci lidem i v České republice participovat
protože jsme kvůli tomu vstoupili, abychom získali GSA, vstoupili jsme také do Evropské kosmické agentury, jsme tedy členem toho elitního klubu, kde se řada věcí tedy rozpracovává a máme šanci si sáhnout na opravdu technologické věci na vysoké úrovni. Takže to by bylo k tomu panelu. Já se podívám ještě na další otázku. Ta s tím také souvisí, abych samozřejmě nemluvil jenom o tom, ale když už to je, můžete uvést příklady, kdy komunisté v EP prosadili nebo pozitivně ovlivnili přijetí nějakého významného opatření. Samozřejmě, že jich je několik. Já na to téma, tak bych mohl říct u toho Galilea zrovna, jednak jsme prosadili nebo pomohli prosadit to, že to vůbec bylo přijato, protože před 5 lety, možná, že to je 6, hrozilo prostě, jak si kdy krachnul, jak se tomu říkal PPP, Private Partnership, jo, Public, jo, takže spolupráce privátního a veřejného sektoru v investicích do toho Galilea. Teď nebudu zabíhat do podrobností, ano, angažovali jsme se velmi silně, ale já na to také samozřejmě například prosazení do toho, aby součástí byla podmínka, že těch smluv a dohod a reglamentu toho fungování systému, aby tam dostávali příležitost, já už si teď z hlavy nevybavuju procenta, je to dlouho, ale aby tam prostě byla neopomenutelná role malých a středních podniků, což bylo klíčový pro země, jako je Česká republika, protože samozřejmě tendence vedla k tomu, že ty zavedené firmy byly jako prostě hlavní dodavatelé a ty subdodávky už si mohly odebírat, jako by od koho chtěli, to znamená zase sami od sebe, tak tam byla podmínka zadaná, u toho jsme se silně angažovali, dokonce to přineslo jednu takovou zajímavou repliku, kdy poslanec, tehdy jméno si nespomínám, byl z Británie, tak říká, že si v životě nemyslel, že bude hlasovat jako z pravicové strany pro návrh, který prostě navrhuje komunista. Takže to bylo docela zajímavé, ale to by vypadalo, jako kdybychom se chlubili, to není tak úplně přesný, protože je taky hodně věcí, které se nám prosadit nepodařilo samozřejmě, a nebo ovlivnit natolik, abychom třeba mohli být aspoň spokojeni, to je logický, ale já jsem jenom k tomu chtěl říct, že v Evropském parlamentu se pracuje poněkud jiným systémem než v Národním parlamentu. Neexistuje tam, nebo není tam vytvořena takzvaná jako vládní koalice, která automaticky válcuje úplně všechno. Samozřejmě komise, i když to připomíná vládu Evropské unie, tak to zdaleka tak není, je formovaná jiným způsobem. V komisi pracuje vždycky jeden komisař za každou členskou zemi a přiděluje se mu nějaké to portfolio. Nevím, co budou dělat, až bude členských zemí 50, jestli bude 50 jako komisariátu, tam tak daleko to samozřejmě jít nemůže. Ale jsou tedy formováni jinak a jsou tam lidé samozřejmě trochu různého směru, řekněme, levicového i pravicového jsou v komisi, ale Evropský parlament tu komisi neformuje, to znamená, nemá automaticky ta komise v tom parlamentu většinu. Druhý rozdíl je zásadní v tom, že Evropský parlament nemá doposud zákonodárnou iniciativu, to znamená, domácí sněmovna to má, ty můžou skupina poslanců podle nějakých regulí, může připravit návrh zákona a tak dále, my to nemůžeme udělat. Nám musí připravit návrh, který má být přijat, musí připravit komise a teprve pak ho ten parlament má šanci přežvíkat. A je tu ještě třetí hráč a to je rada, která se formuje na úrovni ministerské nebo hlav států. Samozřejmě tam má podpůrný přípravný projednávací výbory. Já vím, že to většinou víte, já to jenom připomínám a to z toho důvodu, že zkrátka dobře, takhle to funguje, takže v tom parlamentu se samozřejmě hledá pro podpora pro určité prostě, řekněme, žádoucí závěry napříč spektrem. Ne vždycky, ale dost často, zejména v těch takových věcných otázkách. Já vždycky dával příklad energetiku a jadernou energetiku. Teď je to nejsložitější ze celý období, co tam jsem po tom průšvihu v Japonsku, ale nicméně samozřejmě tam bylo téměř úplně jedno na naší straně, kdo jsme tam za jakou politickou stranu, doposavat to, jak bylo, ať za ODS nebo za KSČM, tak samozřejmě jsme měli docela blízká, měli identická stanoviska v podpoře, řekněme, jaderné energetiky v rámci toho mixu. Obdobná situace byla třeba ve Francii, kde také mají hodně jaderných elektráren a využívají. Takže samozřejmě to schválení a to, co prostě jsme schopni dosáhnout,
je skoro vždycky tak, nebo výlučně vždycky tak, že to také děláme s některými jinými, což je nabílení, že ne vždycky to je ideálně přesně podle našich představ, ale musíme někde samozřejmě s kompromisem se smířit nebo souhlasit, aby něco prošlo, ale vždycky se to podaří. Takže samozřejmě, mimochodem bych chtěl připomnout, že jsme se docela angažovali. Já jsem měl tu příležitost, to vypadá, jak bych mluvil jenom o tom, co jsem dělal, já to tak není, ale protože to nejvíc si pamatuju, jo? Takže to, já sice mám paměť fantastickou, to je měř unikátně, si pamatuju úplně všechno, co mě v životě potkalo, a faktem, že občas si nemůžu vzpomenout, jo? Takže to samozřejmě je ten trošku ten problém, abych si rychle vzpomněl na všechno, co se kdo zeptá. Tak. Takže se krátka dobře, abych si vzpomněl na to, co jsem chtěl říct. Jo. Já vás nebudu navolat, budou třeba i další otázky. Je to samozřejmě docela, někdy je to docela legrace. Já jsem chtěl jenom připomenout, že se nám třeba podařilo teď poslední takový úzus, že v předsednictvu v Evropském parlamentu dvě největší frakce, řeklo by se pravá a levá, takže lidovci evropští a evropští socialisté, a proto jsou přibližně vyrovnaný, ačkoliv upřímně má ta pravice lehkou převahu, když přijde na lámání chleba, ale platí taková dohoda, že v polovině období volebního se vymění předseda parlamentu do lednového zasedání, což je necelý 14 dnů, byl předsedou Jerzy Buzek z Polska za Evropskou lidovou stranu, a teď je předsedou Evropského parlamentu Martin Schulz, který je původem jaksi z Německa a je za socialisty evropský. A tyto dohody se v zásadě ctí, i když se tam hrajou různé hry, a v rámci těchto dohod nám vyšlo to, že se podařilo znovu potvrdit Jirku Maštálku jakožto kvestora, to je pět poslanců na celý parlament. Nemají sice ten význam, jakoby ten politický přímo, protože kvestoři mají na starost, řekněme v širším slova smyslu, život a fungování poslanců jako lidí, jako prostě, jo, jako zdánlivě, řekněme, druhořadé otázky, ačkoliv někdy mohou vystupovat jako třeba velice důležitý, ale podstatný je to, že tito lidé jsou v naprostém kontaktu s těmi volenými funkcionáři, jako bych řekl, těch předsedů, místopředsedů, chodí na ty porady, samozřejmě tam mnohé věci musí dokladovat a přednášet, a také samozřejmě mají docela dobrý kompetence, v čem mohou rozhodovat, a za ty poslance v té oblasti, která je přidělená. Takže to si myslím, že je docela úspěch, a samozřejmě dopomohlo k tomu to, že jsme se shodli na tom, že za místopředsedu kandidoval Oldřich Vlasák, který je za ODS v Evropském parlamentu, a nám nedělal vlastně většinově potíž ho podpořit, takže prostě je to taky něco za něco, co si budeme povídat. Jinak mimochodem pan Vlasák je známý možná pro některý z vás, dělá místopředsedu Svazu měst a obcí, a řekl bych, že já ho znám osobně celou tu, co jsme v parlamentu, kolem jedné energetiky jsme se hodně, jak bych řekl, prolínali a známe se i přes jiné věci, u kterých jsme participovali, tak si myslím, že není tak prostě ortodoxní ideologicky, jako myslím sám o sobě, že nejsem jaksi v krajní v názorech, takže si myslím, že to nedělalo potíž nikomu z nás, abychom ho podpořili, protože samozřejmě přeci jenom je to Čech, místopředseda Evropského parlamentu. No a tím skončím, zároveň jsem to udělal úvodní slovo, a otázky se týkaly v podstatě nejvíc toho. Pokud budou jiné otázky, budu rád na ně se pokusím odpovědět. Děkuju.